že Rašel s ten další video z Undertale, ano, tato hra mě začala velice bavit a strašně zajímá, jak se bude vyvíjat. Takže tady máme i další díl, no a jdeme rovno na to. Ok, minule jsme skončili tady, u této síru a pokračujeme dálej. Dobře, já jsem stále ještě tady. Ok, typka zobudíme, se trošku snížím, nebo už ne, dobré. Strašně nahlas. Ok, dobré. No ukaž. Tady jsme mnohle skončili teda. Trotlice nám volá. Ano a zdar. Jo, právě si vzpomnělo, že jsme se dlouho neviděli. Nebylo to očekávané, neví co. Něco zase, něco. Co mám píknout up? Co mám zebrat? Hory. Klik, ok, típnutí. Ok, co mám robit tady? Tady tato vazina. Tohle switch. Toto? Ne. Říkám, že půjdu sem. Toto ta... Ježiš, ne, to je toto. Tak ne. Jo, aha! To je jednoduché! To je úplně primitivné. Prostě, že táto je ta, táto je ta, táto je henta a henta hore je prostě ta v rohu, kde je ta pačka aj. To je úplně primitivné. Ježiš, nesu dva. Dobré, toto. Tady jsem skončil. Nový. Tady jsem to skončil. Tu jsem skončil. Který je který? To je to mi gosp. Ček, talk. Končil jsem. Jo, to je enter. Je konec. Tady jsem skončil. Vámo, to na E. Konec. To lidi já to můžu sedat, ale dva po mně jdu, debili. Může to skipnout třeba se skem, alebo něčím. Ježišmarja. To je to sprostý útok. Divný. Nenormální. Nemožný. Ježiš, ne E. Mě by zajímalo, proč lost. Jakože fakt mi mě velice zajímalo, proč lost. Ježiši Kriste. Jo, henta ona, cesta ta, no tak ona je vždycky inačí, jsem si všiml. Že minule prostě ta pačka byla na levo. A včera na pravo zase. No to se mění. Prostě. Že stejně prostě to musíš celé prostě zvládnout. Ale včera by se to nemuselo změnit, ne? Jo, nemuselo. Boom. Nice, ty dva tady nejsou. Ona tady bude ta trotlica. Z některých oných. The far door is not an exit. It simply marks a rotation of perspective. If you can read this, press the blue switch. Switche? Kde je blue switch? Ježiš, naše tam je blue 2. No. Tady jsem jim zdechel, toto je větší. Ty vole, to je hovadina, fakt ty vole. Yes. If you can read this... Oh, já už tomu chápem! Počkaj, jak to bylo tam? Tam si došel a išel z takto. Takto, v té případě od dverí. Toto bude v čem blue switch. Co? Hned u toho. Já už tomu chápem. Tak počkaj, to půjde takto. A když by se toto měl otočit, tak to prostě bude stejně jak on. Alebo že by to bylo nějaký inačí. Či by tento. O, darí ti. Tak jaký teda? Aha. To je zajímavé. Ježiš, na E. To prostě má včilo. Co tady? You can read this, press the red switch. A zase to bude inačí. Tady bude určitě nějaký. Tak nebude. Ne, prostě tam nebudu doma.
co? To bylo reálně toto. Rest Green Switch. Ten byl kde včil. To bylo všecko. Prosím save. Prosím save. Prosím save. Ale už se někam dostáváme. Nevím. Jen tam je šípka, ne? To je šípka z toho urobená. O, oh, tu je! Tu je trotlica. Kému volá? How did you get here, my child? Are you hurt? There, I will hear you. I shall not have left you alone so long. It's surprise you like air. Well, I suppose I cannot hide it any longer. Came small one. Jdu za ním, dobré. You're safe! Chvála Bohu. Dobré. OK. Safe. Konečně safe. Jajbaže. Jo, to jsme oni doma už. Jsme tady. Do you smell that? Surprise, it's a butter shock. Takže mi upěkla koláč za to, že jsem prostě, že oslávit prostě, že jsem došel. To have a nice time living here. So I will hold of a small a snail by of tonight. Here I have other surprise for you. No ukáž, co máš ještě pro mě. This is it. OK. Of your own. I hope you like it. Že naša izba. OK. Is something burning? Make yourself at home. Ukáž. Jo, naša izba, toto je naša izba. OK. To mě toto zajímalo, jak se bude dále vyvíjet, celý tento příběh. Zajímavé je to. OK. Můžeme jít spát. Co to robí ten klobouk? To je sen asi, podle mě. You found a slice of butter shop. Jo, aha! On mi ten dal lapčaj. Jak se otevírá inventár? Ečko? Ne, to... Či nemá tady být inventár? Nevím. Co tady? To je tady. To pokračuje ještě úplně kamsík. Co mi nic. Je tady něco? Room under renovations. Aha. OK, takže tady se tady renovácia. Tu je co? Tu je asi... Rotlici. Její? Historial diary. Radši ne. Rozhodně se něco stane, že nás o ten prichytí a celé to dokašleme. To je radši ne. OK. Ono se tady čítá, OK. Tady dole je co? Sýcha hudba? Ne. Fakt tam nejdu, tam fakt nechci jít. Tam fakt jakože nechci. OK, můžeme jít ven? Můžeme, tam nechci jít. Je tady pěkná hudbička, všecko. Co je tady? Kuchyňa. OK. Papa Lerdy, I see. I want you to know, I glad I'm so... Je ráda, že tady někoho má s ní prostě. Chci ti ukázat mou z toho oblíbeného toho probáka, či co? Stále. Já jsem dobré. Want something? What is it? I go home. Nothing. Well, talk to me again if you need anything. Co včilo? Já nechci jít tam tady, ale chce mi jít. A to myslím se asi neposunul dále, akorát. A ono je tady takto pěkně ubytovala všecko, my se nechci jít, jsi old calendar, beginning of, to bude asi 2000, prostě něco, nějaký rok to bude, kámo. Je, ale my, takže ty můžeš jít vlastně o ní pryč? If fire isn't burning, go just, warm, better inside. Fúha, no, nevím. Jo, a ty musíš řeknout, že chceš jít dom. No, No, hello. Did you want to hear about the book I'm reading? It's called Serendipa of for Snails. How about how to exit?
Shredder wins. How about assassins? You do know that snails sometimes flip they že si něco out of the ruins. I have to do something, stay here. Počkala, jdu za ňou. Ráda, kdo by tady čekala. A kam išla včera, jdu dole. Nechce se mi se jít moc. You wish to know how to return home? Do you not? Ahead of a slice and of a one-way exit to the rest of the underground. I am going to destroy. No one will ever able to leave again. Now be a good. Já nejdu hore, fakt pak nejdu hore. Já fakt hore nejdu. Ok, už jsme zase u ní. Every human. Ajajaj. Už není taká nadšená. Já se nevím, kukneš. Každý člověk, který spadne dole, tak prostě mítne, vole, ztratne každý, ten samý oný. They come, they leave. Oni, takže vlastně, když dojdu, tak oni dojdu, odejdu a zemru. Jsi naivné děcko, když chceš odejít. The aggressor will kill you. Takže mě zabiju, takže ona mě ochraňuje. Go to your room. Nemám jinou možnost já. Do you try to stop me? This is your final warning. Jdem tam. If you want to leave so badly, you are just like the others. There is only one solution to this. Prove yourself, prove to me you are strong enough to survive. Ajajaj. Tutorial blocks the way. Já, co? Já nechci zabít. Drby, drby. To bude těžké. To bude moc těžké. Samečka etek. Dory ti. To je těžké toto, strašně. Možná mám 4 hápka. Roju, tutorial. Vím, kolko má hápek. To nepůjde. Ne. Co za magical attack? Drill struck you. Hej, taky atak by mohla mít stále, akože abych se nestěžoval. A má znova. Dobré. Co robí? Ajajajaj. Ty gule se mi vyhýbá. Ten atak se mi vyhýbá. Já si jakože nestěžujem, já jsem mega rád. Mám poslednou šancu, v čem mě to nesmí ani raz hitnout. Ne. Jestli... 340 damage? Jsi silnější, jak jsem si myslela. Počúvaj mě. Malý jeden. Co je Beyond? Nechaj prostě... If you can. Eventually you will reach an exit. Tak prostě mám prostě stále chodit, eat a prostě dosáhnu. Asgore, do not let Asgore take your soul. OK. One cannot be allowed to succeed. Be good, want you, my child. Ježiš, ne. To si robíš prdel, kámo. Jsme reálně zabili, ona nám upekla koláč, ty vole. Dala nám místnost a my už to zabili. To je zvláštní hra, ty vole.
Jaj, bože. Nejaká druhá místnosť, ne? Ježiš, to je zase táto kytka. Hej. I hope you like your choice. After all, it's not as you can. In this world, it's kill or be killed. To sme ríkala. That's all. She tries so hard to save your humans. But when I come down, it's... Hehehe. She can't even save herself. Ona nedokáže ani... Proste zachrániť sebe, samu sebe. To za idiota. No. Dobre, zaujímavé. Ešte, že to nebol žiadny útok, aby mi zabila. Je malo hápek strašne. Ajajaj. A už tam ideme. Undertale. Bum. Ale to je to... To je prvá začátek? To už na dva díly mám a to je prvá začátek, kámo. To bolo celé toto intro. Bum. A už to začína. Celý Undertale. Oh, na venku. Fú, to je hnusná hudba. Klacek. Sa zlomila. Juči! To co bylo? Videl si to, co ja? Tam, mňa to pronásleduje. To je hnus, ja sa bojím. To je fakt hnus. Ajaj. A sa približuje. Človeku. Nechaj ťa, co? Nevím. Turn around and shake my hand. Mám sa otočiť a poklepať ruku. Ja sa bojím. On ma stáhne nieka... Ježiši Kriste, to je Sans. To bylo celou dobu Sans. Kámo, to je hudba, kterou používám stále ve videách, ty vole, no stále, protože tam jsem, ale asi začnem. Kámo, to bylo celou dobu Sans. Ježíš Maria, ty vole, to je také napínavé a zrazu ta hudbička, to bylo celou dobu Sans. Dobré. Je to stále funny, zábavné. Každej onej. Ty člověk, ne? Jo? That's... Oh, brutal, moc very... Oh. Ja sú Sans, to vím. Sans de Skeleton. Ah, sú... Proste nevím. Proste má sledovať ľudí stále. The bars, too wide to stop anyone. Okay, quick, behind the... Mám ísť za tú lampu. Kto je? Per. Bentrousle? Sup, bro? A ukáž. You know what, sup, brother. It's been... Byli to 9 dňů a ty si stále neurobil... Nevím co, tvoje pucle. Si iba, proste sa iba prechádzaš venku okolo tvojej stanice. Co robíš? Kúkam sa na túto lampu, čumím na túto lampu, doslova čumím. Je to velice cool. Chceš sa kúknúť? Ne, ty špina. On sa tam kúkne, daj na mňa. Ne! Nemám čas na to, nemám na to čas. Co keby, že človek proste prejde okolo toto, cesto? Ja chcú byť pripravený. Budu ten jediný, budu ten jediný. Budu to zachytávať a budu zachytávať ľudí, keď ja, the great papyrus, the great papyrus, že on je papyrus, ten týpek. Budu mieť všetký respekt, I will finally be able to join the Royal Guard. Chce byť nejaký, ty vole, Royal strážník. Možno táto lapa ti bude mať pomôcť. Hej, ty špiňáku jeden, ale ona stále chce prezlácať.
Sans, ty nepomáháš lazy kosti, vole, hnilé kosti či lenivé kosti. Všetci ty do sit and bugle buf, si lenivější a lenivější. Hej, zeber to jednoducho. Já mám tón, že má tón of práce spravenej to dneska. A skeleton. Ten vtipkár tady tento, to je ten srandak, vole. Sans! Come on, you're smiling. I'm and I... Jo, takže ano, ano a hejtuju tě. Proč někdo as great as me have to do to so much to get some regular? Wow, vypadá to, jako by si velice pracoval na sobě. Dole tu kost. Já s ňou jem letos taká hodina. Ježiš, to je strašně moc textu, mi se to tak nechce překládat toho tého. Ježiš, preč. Můžu kreček lézt? Hehe. Ok. Dobre, můžu vylézt. Zavčil. Actually, hey the brother, but can you do me a favor? I was thinking my brother been kind of down lately. He's never seen a human before. And seeing you might just... Don't worry, he's not dangerous. Není prostě nebezpečný. To by... Jasně. Dobre, no. No samozřejmě. Safe! Paráda. Safe. Level 5 už mám. Já však nevím, či mám pokračovat, alebo nemám pokračovat. Udica. Is a fishing rod a fix it to the ground. No. You leave it alone. OK. Jdeme preč. Dárek. Use the box? Yes. Box inventory. Item. Aha, takže to je inventár. Tečkem se dává inventár a xkem se zavírá. Super. Konečně vím, jak to je inventár. O! Takže jak jsem říkal about Undina. Jak se koukají. A začíná zase. To jsou dva krypláci. Sans. O můj bože, je to. A člověk. To jaké se byly nějaký posvátný tady. Actually, I think that's co? Oh, hey. What's that in front of the rock? Oh my god. Is that a human? Ještě blbec. Oh my god. Sans, I finally did it. Undine will. I'm gonna. I'll be so. Populární. Ahem. Člověk. Nevím co. Great papyrus will stop you. Dobrý papyrus se stopne. Zastaví, jasně. I will then capture you. You will be delivered to the capital. To jako kapitálu budu. Potom. I'm not sure what's next. Nejsem si jistý, co bude next. A ty jsi blbec. In any case, continue, takže mě dá do nějaké klesy, či co? Continue only if you dare. Yeah. Well, that went well. Don't sweat it, kid. I'll keep an eye socket out for you. Jo, takže budu mi pomáhat, týpek. Super, no. Je nějaká budka, ok. Ježiš, co zas? Co to je za týpka? 36 hápek? To je krása. Ježiš, to co je? Za útok. Ok. Boom. Ice to meet you. Ne nice to meet you, ale ice to meet you. Ona mě chce zamrazit. Boom. Neporadí se ti nic. 22 expů. Kámo. Zajímavé. O tady to je, tady už je lepší ta budka, vylepšená. Absolutely no movie. To je. Did something, kde se pohlo? Albo to bylo iba má prestáva. Môžu vidieť iba vole ty věci, co sa vyhajú. Example human. I'll make sure it never moves again.
Ježiš ne. Kolik jste? Dogo? Dogo! Já je bož, že jsem ho skoro zabil. Build move and ink. Joha! To je až moc logické. Ty se ne... On vidí iba hýbavce se, jestli se nehýbeš, tak ho tě nehýtne. Kámo. To je kvalitka toto veliká. O. Sans? Hej. There's something important to remember. My brother has a very special attack. If you see a blue attack, don't move and it won't hurt you. Here's an easy way to keep it mind. Imagine a stop sign. When you see a stop sign, you stop, right? Stop things are red. So imagine a blue stop sign instead. Simple, right? When fighting, think about blue stop signs. Jak si věc je tam napísané? Takže tak to tam půjdu. Bum, jsem tady. North Ice, South Ice, West Ice. Jo, vlastně mám na výběr, a jo? Kam jdeme? Já chci jít sem. Tu je chodník. Co zas? Co to je? Ice Cap. Bum. Co skoro zabil, kámo. Joj, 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 joj. Zdechni. 45. Kolko expů sbírám. Ajajaj, you're so lazy. You were napping all night. I think that's called sleep. Ex, výmluvy, výmluvy. Ohoho, the human arrives. In order to stop you, my brother and I have created some puzzles. I think you will find this one quite shocking. What you see, this is the invisible electricity maze. When you touch the walls of the maze, this orb will administer a healthy zap. Sound like pom, takže mě zabije. Because the amount of fun will probably have. It's to do my lighting, no, lebo mě za to zabije. Asaj, what did you do? I think the human has the hot orb. Okay. Je, on to držal celou dobu, ten týpek, ten orb. Ještě trotel. Proč? Hold this, please. To kam hodil? Jo, ha. OK, try now. Čo týpek mi označil cestu? Označil cestu, trotel, kde mám ich? Ježiši Kriste, ty blbec. Ježiši Kriste, další pusa nebude jednoduchá. Že ju pripravil můj brother Sans, tak to bude ještě jednoduchší. Ještě jednoduchší. Nehme. Super. Mám včinu. Co je tady? Kopen do loptičky, jo. Jo, kopen si. Já to dal. I've been thinking about selling this to want some friends now, it's just... Ne! Smažený sněh! Týpek, čavo prodává smažený sněh. Co je šegulička? Nejde posouvat. Jo, tady to můžu jít. Ježiš, člověk, já jsem věděl, že budeš ready pro to. Sans, where is the puzzle? It's right there, on the ground. Trust me, there's no way that I can't pass this one. Sans! They didn't do anything. Whoops! I should have used the crossword. What? Crossword? I can't believe you say that. In my opinion, Junior Jumble is easier than hardest. What? Really? Dude, that easy pen. Believably, human, solve the dispute. Which harder? Jumble, crossword? Jumble. Aha, yes. Co? OK. You're safe. To by paráda. Knowing the mouse might... OK. Paráda.
No ale ok, tady by som to už mohol končiť, ja som s týmto dielom spokojný, dostali sme sa niekam, sme ďalej, pokračili sme, takže ok, ale to by bolo všetko, pokud sa vám to líbilo, nevyžiť, dať like, odber, prvé veci, uvidíme sa, že aj sa s ním, čus.